Tak strany dneska to byl aspoň teda v první třetině, docela i v té druhé vyrovnaný hokej, potom jste odskočili, tak jaký to byl zápas? No tak já myslím, že jsme stoupili dobře, i když to byl ten první gol takový šťastný. A pak ke konci vlastně první třetiny jsme dali na 2-0, tím jsme se uklidnili a myslím, že tímhle jsme kontrolovali ten zápas hned na začátku. První hat-trick z Kladna letos dal Anton Kurjanov, dneska ty, tak jakou máš radost z hat-tricku? No já nejsem si tolik jistý, jestli jsem dal ten hat-trick, protože ten třetí gol byl sporný, já jsem tam najel do golmana a údajně asi dal si vlastní gol, já nevím, no, proč jsem tam vzal, buď jsem to trefil nebo ne, to je už otázka na video, ale jestli to je hat-trick, tak jsem určitě rád. Vzpomínáš si na svůj poslední hat-trick? Já jsem si žádný asi nedal hat-trick, takže to by byl první, kdyby platil. No a kolik máte v fuzovkách pokutu za ty hat-tricky, jestli to můžeš prozradit? To spíš byla otázka na pokladníka, ten si už něco vymyslí, když to, takže tak. No a teďko už se vám docela začíná dařit, aspoň to tak vypadá, tak jak se cítíte před playoff, už se to blíží? Tak to my chceme, aby jsme nabrali jakoby tu nejlepší formu do toho playoff, bylo by to super prostě jít ve vítězní vlně, prostě s nějakým zdravým sebevědomím do toho playoff a snad se nám to podaří udržet a ještě dost času do toho.